Tak, zdravím národe. Je čtvrtek 18.7.2024, no a já jsem zjistil, že bych mohl asi po 5-6 měsících vytáhnout ven tady z téhle skleněného zásobníku právě tu hromadu těch nálezů, které tady mám, že bych je očistil aspoň z toho nejhoršího a potom by je později uvařil, jo, takže jdu vám tady ukázat zase po delší době, což je u mě asi fakt toho půl roku, co jsem kde všechno naskládal a co kde tam vlastně všechno je. Já už si to nepamatuju, věřte tomu, že ne. Takže jdeme na to. Tak, teď jsem to vytáhl nějak asi před 10 minutami všechno vlastně z té lázně. Co tady všechno je vám vykládat, samozřejmě nebudu, na to nemám čas, zájem ani chuť, každopádně to je to v lepším stavu, než to bylo. Myslím, že tady tohle je nějaká prastará pružina, nemyslím pružina sama o sobě, ale něco odlehčení k něčemu, krásně se to vyčistilo. Tady máte vlastně ten starý klíč, co jsem našel v té úřině psi. Tady tohle, tady jsou nějaké ty staré středověké věci a tak dále. Tam budu na tom průběžně. Potom ještě samozřejmě dělat, bude se to vařit. Tohle tady je pěkný, to je na toho koně. To je můj vlastně de facto první nebo de facto druhý nález z Hostivařské přehrady. Tak dívejte se, jak to krásně vyčistilo. Já to ještě opucuju těma kartáčema a bude to velice pěkný. Jo, mějte se na to, že to opravdu krásně zachovalé. Takže aspoň pro začátek tady tohle. Tady se potvrdilo, že to je opravdu z nějakého toho meče. Vidíte to sami, že má to cosi do sebe. Jedné i druhé strany. A tady je ten starý nález té květnice. A na tom teda ještě budu samozřejmě dělat. Vidíte sami, že to je dobrý, ale může to být ještě trochu lepší. Takže tolik pro začátek. No a tohle už mnozí znáte, je to furt dokola, ale každopádně vždycky je to něco jiného. Takže hliníkový hrnec, tady jsem vzal od popelnice, aby pěkně, jak se říká, teplil, protože opravdu je to hliník. Jo? Moje nalézky jsou jakéž taky očištěné od čerejška mechanicky tím kartáčem. Ve výzku je nalitý trochu octu, ředím to ještě nějakou vodou, hodím to tam a nechám to vyvařit. Pak se uvidí, co bude dál. No a tady už to vaří, jo, takže vidíte sami, že se to hýbe, nechci k tomu moc chodit. Nechám to nějakou dobu vylouhovat, pak to hodím vlastně na černý iglit. To vypadá černý igliťák, na to se to nechá se to vysušit. A pak se to trošku nafotí, aby to bylo taky celkem zajímavě, ne kvůli reklamě, ale prostě aby to bylo slušně nafocený. A bude se na tom pomalinku průběžně stále dělat další třeba rok, to je celkem jedno. Tak abyste viděli, že ti, co jste tady noví, že vlastně ty nálezy první opucuju mechanicky, aspoň z toho nejhoršího, pak je teda uvařím v tom octu a v té soli. Na základě toho se potom uloží do těch geokufrů a může se to někomu taky ukázat. No a takhle to vypadá teďka už uvařené, vytažené z toho hrnce. Trošku to nechám, jak se říkal, vysušit. Každopádně je to desinfikované všechno. A třeba tady tyhle věci se potom budou dělat ten klíč. Jo. Vidíte sami, že kus toho upadlo, ale ne toho klíče, ale té krusty. Tak pak to začnu nápadně oklapkávat jedným kladívečkem, abych tomu nepolámal kostičky. A budu to dávat do kupy ještě nějakým šmirglem. Jo. Tak abyste viděli, že takhle to vypadá krásně čistý. Hele. Tady ten starý nález. Květnice. Jo, to krásně začíná pachčit. No a tady tohle mám z toho důvodu, že budu si to fotit na kus dřevečka. Jo, dám si tam vlastně dřevečko, na to si dám vždycky ten nález a vyfotím si to, abych to měl jako archiv. Takže jdu na to.